OK, takže čaute lidi, já vás vítám u mého dalšího videa, tentokrát tady. To je velmi speciální video, ale velmi speciální video, protože tu máme... Máme tu opening, a ne jen tak ledajaký, protože je to... Team of the Season, Premier League opening. Mám tady připravených 34 balíčků. Doufám, že nám něco padne, no. Doufám, že nám něco padne, tak jdem na to. Takže prémiový zlatý jumbo balíček. OK. Tak schválně. Chtělo by to něco pěkného peknout. Ne, že ne. OK. Tak tohle nic, to není, no, to je noboard. Máme tu Maguire'a, a to je neprodejný, OK, nevadí. Další prémiový zlatý jumbo palíček. Savage, OK, ale 82, to je dobrý. To je dobrý. Z toho lepeku. To beru poměrně jako úspěch. A doufám, že nám dneska něco pořádného padne taky. Hodilo by se vylepšit tým. Tak jdeme dál. Prémiový zlatý jumbo balíček po třetí. Tak co? Po třetí? Už to bude lepší? No, nebude. Nebude to lepší. Ale ruly, OK, to je v pohodě. A tenhle už je prodejnej, OK, OK, OK. Tak asi zoomu. No a zbytek si zatím asi nechám. Demera. Prémiový balíček zlatých hráčů. OK, jdeme na něj. OK, vůbec nic. Se dalo čekat, že je zůst na vás. 82, not bad. Prodejna a ještě promes. OK. No není zase tak špatný. Každopádně jdeme dál. Prémiový zlatý... počkejte, co to bylo? Prémiový balíček zlatých hráčů. Jedeme na hřiště. Španělsko. Brankář. A je to Iker Casillas. OK. Jeden z horších boardů. Ale tak, aspoň board už jsme viděli, že jo. Takže prvotřídní balíček zlatých hráčů. Neboli Rare Player Spec si necháme na později. Teď bych to viděl na prémiový zlatý jumbo balíček hráčů. Ne, asi ne ještě. Jo, Titan. Titan zlatá 26. OK. Jedeme na hřiště. Jo! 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 Vidím. Adama Traore. Adama Traore. Nice. Tak to je hodně nice, lidi. OK, to se mi líbí. Tak máme tu první tocku. A neprodejnou, ovšem to mi vůbec nevadí, protože mě do týmu sedne jak prdel na hrnec. Jo, tě. Tak lidi, teďka jsem jako really happy. On má slabou nohu 3? OK, OK, ty vole lidi. Tak to jsem fakt happy. Má hodnotu nějakých 600k, myslím. Tak to je mega. To je mega. OK, nic. Ale ty kokos lidi, no tak tohle je opravdový úspěch, jdeme dál. Zatím velmi... Já jsem už prostě spokojený. I kdyby mi teďka už nic nepadlo, tak budu spokojený. OK, tohle je board nebo walkout. Nedíval jsem se. Lopez, 85. Yes, je to 85. To už je jako slušný board.
A ještě Alan, OK, OK. Tak to se mi líbí, lidi, to se mi líbí. Jdeme dál. Co bysme mohli dát za peky? Tři hráče 80 plus se mi zdá jako deal. Že takový peky bysme mohli dát. OK, jedeme na hřiště. Německo. Tah, Jonathan Tah, yes. 83, pohodě. A Versailles a Joao Felix, budoucí legenda tady Atletica Madrid. Ale já už jsem prostě spokojený dneska. Ještě tam máme, vemte si, máme tam 4 megapeky, myslím, že je tam 50 kapek a teď jdeme na hřiště. Výborně. Brazílie, Brazílie, SDZ, Rodri, 85, ne, Fernandinho, hezky walkout, já jsem se nedíval. Nice, 87, sice neprodejná, ale tak hodíte se, ne, že ne. Jdeme dál. Tak, zácný hráč, 82 až 88. OK, nic, nevadí, 82 další. Hele, ale jako tím Fernandinhem jsme to docela jako vykompenzovali, jo, takže nemůžu být zklamaný. A ještě by to chtělo nějakého high-rated hráče. Tak teď zrovna ne, no, prej. Co naděláme? Maguire, ten už nám jednou neprodejnej padl, no nic, pápa Maguire. Je mi to líto, stejně nemá hodnotu moc, takže máme ještě 13 peků lidi, jo. A už je tady poslední, ten zásadní hráč celkově 82 až 88, no tak uvidíme. Třeba nám něco pěknýho teďka padne. A tak podíváme se i na toho posledního, i když to bude prostě 82, ale podíváme se, že jo. Ander Herrera. OK. Každopádně lidi, tyhle, já jsem tak spokojený, tyhle. Adama Traore. OK, na co se vrhneme dál? Přemýšlím. Možná tady ten balíček smíšených vzácných hráčů. Jo, jdeme na něj. OK, OK, další Team of the Season hráč. Anglie. POčko. Fan... Cash. Já se bojím, že už ho jednou mám, prosím, ať je to prodejný. Prosím, ať je to prodejný. Je to prodejný, yes! Lidi, tenhle pack opening už nemůže být prostě lepší. Já jsem spokojený. Máme tady dva Team of the Season hráče, plus jeden je kurva dobrý a kurva drahý. Druhý ne tolik, ale nevadí. Nevadí, já jsem spokojený. Tyjo. O, další, další! Oži, tak to není možný. Brazílie. Brankář. Alisson! Lidi, já už nevím. To je kurva dobrý. Oj, děro, tak to není možný. Neprodejnej, mě to nevadí. Mě to vůbec nevadí. Ne, rychle prodat to rozhodně, ne, pana Alissona, šoupneme do brány, takzvaně. Fuh, lidi, to je fakt jakože, to je halus, tohle jsem nečekal. A zrovna pro vás jsem to takhle natáčím. A vemte si, že ještě tam máme dobrý peky prostě před sebou. OK, board nebo workout, netuším. Parecho aspoň, a to je ten, nevím, Fabián, OK. Nevadí, slušný docela. Šime Vrsalko, šime, komu tady šipe. Ještě ty prvotřídní balíčky hráčů Elektrum. Lidi, my prostě ty peklak, my zase jedeme na hřiště. OK, a walkout, výborně. Kdo to je? Toby Alderweireld. Co?
Sorry, neumím přečíst jeho jméno. Aldeveer. Výborně ještě prodejný, no tak ty. Lidi, tohle je fakt, takovýhle pack opening jsem nečekal. To jsem opravdu nečekal, jsem ani nevíte jak happy. Protože, ty vole. OK. Vezmeme tady ty malý balíčky zlat, z nich zlatých hráčů. Tak ty, tohle fakt není možný. Zase hřiště. Anglie, PZ. Je Jadon Sancho. OK, výborně, další borník. Sice neprodejný, ale 84 hodí se do SBCčka. Začneme hezky od zádu, tam se nám dařilo. OK. Jedeme na hřiště. Šťastný. To je Buffon, nevadí. A vlastně šťastný není Itali, já jsem fakt ocas, pane bože. Měl bych se za sebe stydět. Nevadí, ale lidi, ty kokos, to je prostě pack opening podle snů úplně. To jsem opravdu nečekal, že se nám takhle zadaří. O tak, tohle bych teda ze 45 kápeku nečekal, nebo co to je za pek, že jo. Amunien, OK. Edir Suarez, Marcao. Well, nevadí. Co dále? Jo, teďka ten 50 kápek, OK, tak jdeme na něj. Tak pojďte, ještě něco pěkného by se mi líbilo, že jo. Z 50 kápeků tohle, to nepochopím. Tam padne tak prostě z ne až tak dobrých peků, jako nám padnou dobrý hráči, ale z 50 kápeků plný hovno. Nevadí. Vůbec nevadí. Mega pek. OK, jdeme na hřiště, výborně. Německo. Zetko. Oh, Kedira, sami Kedira. Well done. A ještě trap. Výborně. Trapak. A tady máme našeho Součka, no tak to si musím nechat za každou cenu. A poslední pack, dáme nose pack. Vy ho sice neuvidíte, že je to nose pack, ale bude to nose pack. Jedeme na hřiště, jsem spokojený. Itálie, rotový útočník a Quadriaglia, nevím, to je jedno. Quagriaglia, to je jedno. O, ještě gold pack. Ještě gold pack budeme mít, bum bum bum, naházím to nahoru. A gold pack. Gold pack je prostě gold pack, lidi, jako to je klasika, stará dobrá. Klasika, ten vždycky zklame prostě, nebo svým způsobem nikdy nesklame, protože vždycky z něj nic nepadne a už víte, jakoby, že vždycky to bude nic, že jo. Každopádně, jsem fakt mega happy. Takhle jakoby vypadá můj tým, jo. Ale koukněte prostě, jo. Tady Alisson. Já nemám slov, jo, prostě Alisson. To je a tady Adama Traore. Já jsem fakt jako mega šťastný. Lidi, skvělý pack opening. Doufám, že se vám video líbilo. A u dalšího videa se mějte. Já se vám super.